Ahoj lidi, já vás zdravím, vítejte u dnešního videa. Dnes se podíváme rychle do mýho bivaku a já vám řeknu, co tam mám, proč tam mám, jak tam mám. Berte to jako rychlovku, klasickou recenzi si necháme na jindy. Tak jedná se o klasický přístřešek z jirvenu, kde jsou přidělan boční trojúhelníky. Díky dvou hůlkám trekovým jsem postavil základní stan. Když bude foukat vítr, tak tyhle ty boční během vteřiny sundám a zapnu, takže tam nebude foukat dovnitř, ale pokud bude hezky, nechám to větrat, kdyby padala lehká rosa, tak vlastně tohle to mi tvoří střížku. Tak. Uvnitř místa pro dva lidi akorát. Já jsem tady sám, takže mám podložku pod karimatku, nafukovací karimatku Klimit, spacák Carinthia Defense 1, bundu, kdyby pršelo, vlněnou košili, čepici, spray proti komárům, ale věřím, že nebude potřeba, vane lehký vítr, takže půjdou pryč. No a na druhé straně toho trojúhelníku mám tady batoh, voskovaný vandrák, Jovuškraft, plus je tady brašna. Mám tu víc věcí, než bych tahal normálně, protože jsem na kurzu a mám tady i věci na ukazování. Láhev na vodu, nádoba na vaření, prkínko, rukavice. Tady nahoře je zavěšené jídlo, sýry, slanina, prostě věci, které nechci, aby mi zvířátka ochutnávaly, tak je mám takhle zavěšen nahoře a mám tu svítilnu připravenou. No, tady mám ještě trojnožku, kterou si postavím. Na té trojnožce, když budu sedět, tak můžu sedět takhle, vařit i na vařiči, i na dřívkáči. Se možná ještě k tomu dostaneme. Každopádně, kdyby pršelo, nebo kdybych se potřeboval převlíknout, protáhnout, tak tady je místa dost. Samozřejmě, když bude pršet z boku, je to špatný, porazím tyhle ty dvě tyčky, celý to zapnu a jsem v suchu. Takže to je můj bivak. Plachta, když z toho sundám trojúhelníky, můžu použít jako pončo a samozřejmě mám to jako přístřešek. Je to přístřešek bez podlážky, víceméně jsou tady dvě trekové hole, pár kolíků. Ještě jednou to obkroužím celý dokola.